8. května 2025 se ráno v Uhřiněvsi sešli Turbo a dva profesoři Manny a Biograf. Spojem s odjezdem v 7:41 se přesunuli na start tréninkového treku do Čerčan. Biograf nabízel Mannymu pivo, ale ten si jej ještě nedal a tak měli s Turbem pivo na půl. Takže takhle. V Čerčanech už čekali Carlos s Matym a tak bylo chlapců 5, říkají mi Dádinka a budu vás provázet tímto třídenním trekem s cílem v Číhošti. Jo. To věří. A tak se chlapci ještě vyfotografovali a vyrazili na cestu s očekáváním, co najdou na jejím konci. Takže tady máme Sázavu, přítok Mnichovky, znáte z tréninkové etapy, pokud ne, tak si pusťte video z první tréninkové etapy, Čerčany Kolovraty. V říčních lázních Senohraby je památeční nástěnka s humornými fotografiemi. Jde se podél řeky. Cyklistika je tu rozvinutá. Pochod pokračoval podél Sázavy na Chocerady. Prvních 5 kilometrů naší hrdinové právě spolkli jako malinu. Ano, děkuju, tam teďka. Tak asi 5 km na půl. 6:08 máme. Do Chocerad zbývalo 5 kilometrů. Biograf pravil, tak chlapci, 5 kilometrů na pivo je to. Krásný původ. A já 8. květen, chlapci. Ale to už se chlapci po 8 kilometrech chystali projít pomyslnou bránu do Posázaví, pod dálnicí D1. Už jste viděli D1 z tohoto pohledu. Díky za ty protihlukové stěny, bez nich to musel být ještě větší masakr. Co by na to asi řekl Hajný Horina a Pavel ze Zeleného údolí? Pan profesor Pietro Di Háchario zhotovil panu kolegovi pěknou památeční fotografii jako důkaz toho, že fanoušci Valentína Rossiho se najdou všude. Za pár chvil byli Manny a Biograf, kteří se tímto trochu zdrželi mile překvapeni neplánovanou zastávkou v občerstvení u Pedyho. Co to udělal? Co je tohle za pitomý vtipy? Co se? Boháňka. Co je to? Bylo to milé a poetické zastavení. Děkujeme, pane Pedy. Vodáci v kleče, kánoje vedou, po proudu jedou. Má milá ovládá stýřova pádlo, získala bicepsy, ztratila sádlo. Po půl kilometru jsme absolvovali další příjemné, tentokrát choceradské zastavení. V krámečku na návsi se podávala káva a chlebíčky. Zde.
Paní Hanička byla moc milá a pohostinná a pan profesor si vždycky rád chlebíček přidal a také pozval Mannyho na kávu. To je ohříváč, tohle to je, pane kolego, ohříváček na zimu. Ale nefalšovaný. Je to tak. To je náš obědový cíl. Ano, Je to tak. vody Sázavy, bohužel. Malý zkoska, hledně moje trošku. Moje ale celkem Moc se radí všechno na to. Tak jo. Je to nic dát, ale zkoušeme se to. Byl určen obědový kurz na Mariánku vzdálený 4,5 kilometru. Jdeme s panem profesorem. Krásně. 12:61. Teď se na Mariánu. Mariánka 1,5. Logistika rozvinutá. My máme 14,82. Tady kroutí a vine. Občas stáčí. Je tam. Profesore. Bon appetit. Dělám si. No jo, jedna malinovka. Pojďme na to příver, tak tam se dá bládenci dobrou chuť. Manny natočil raritní hospodské vínko, které je zde k vidění. V dřevních dobách začínající big beatové kapely Vohnout, která zde koncertovala, bylo nejednou viděno použité osobami závislými na alkoholu. Takzvané zvracící blídko. Ahoj Mariánko. A děkujeme. Jdeme dál. Po necelých 2 kilometrech na silnici odbočujeme do lesa na stoupání, abychom později sešli do města A Sázavy. už nás to hází krásně do přírody, nádhera. Pouštíme asfalt. A stoupačka. Mezi stromy kráčí, naposledy smůlu nasává. Dádinko 1818. A ještě včera z prsu s mámy byla, při bezpráví naběhla ti žíla. Uměla se smát jak jarní sníh, nezapomeň nikdy, nikdy na ten smích. Zkus si sebrat aspoň suchý Ten bude dřív, pospátku už. dřív, A mává, než odnese turbo mává. Bude hezká fotka v čem? dřív, než odnese Pardon? tě vlak. Po 20 kilometrech mládenci došli do Sázavy. Do českého Štenberku, cíle první etapy, zbývalo po zelené Aha, značce je tam. 14 kilometrů. A už odlítáš jak Nejdem, no. až se budeš toulat městem, vzpomeň, jak ti dětský vlásky se Šejk šesták číslo 26. V Sázavě nás čekal z průvodců nejpovolanější, šejk Šesták, co se vyzná. Šesták provedl výpravu městem a zastavil v pivnici u stroma. řekni se brala si aspoň suchý dřívko, dřív než odnesl ti vlak, Přijme místní dřív než odnesl ti vlak. chrám. A jdeme dál. Hlas takovej malinký cvrček, Vedou nás místní, takže chodíme
jako místní. Různými zákoutími vyvedl šesták výpravu z města. Rata je. A jsme v Sázavě. Rád bych se opakoval. Už zase běháme přes koleje, chlapci. Takže opouštíme Sázavě. A vyměnili jsme červenou značku za zelenou a tu už dneska neopustíme. Dostatečně. My máme vynikající orientaci v terénu s profesorem, totiž u toho jsme trekově vybaveni, takže. Profesor je vynikající naprosto. Turbo už to zvládnu taky. Já se vás přiblížím. He! Stoupáme, stoupačka. Ještě dáme si Rozcesníček. A já jdu s vámi, pane profesore. Protože rozcesníky to my dva, když jdem, tak to se musí. To je, člověk není línej na krok, že jo? To je. Podívejte se, všude žijí lidé. Já vím. Do konce etapy s cílem v Českém Šternberku zbývalo 9 kilometrů a 3 kilometry do Ledečka, odkud se Karlíček potřeboval vzdálit do zaměstnání na noční směnu. Je to frajer. Pánové sešli ze Samopše a čeká je krásná pasáž podél řeky. Se nám zase změnila cestička. A tohle je veliká krása. Tamhle je Karel s Matýskem, Karel a Maty. Tady se nám krásně otevřela Sázava. A tamhle je pan profesor. Tak, turbo si prožívá vrchol turistického výkonu. A tady to je moc krásný místo. Nádhera. A jsme kde? 27:41 a kousek před náma už musí být Ledečko. A když se otočím. Už tomu chybí jen ta lokálka z Trávy tu projela. Tak jo, krása. Jsme se vystoupili nad řeku. A zase dolů. Ledečko zde. Ahoj Kadle. Nedáš jízdenkárnu? Je volný. Pod kopcem na nádraží v Ledečku proběhla rozlučková káva ze zbytků vody členů výpravy a malé občerstvení z toho, co Karlíček nesl v batohu. To jsem já. Tak Karlíka tu necháme, jede do práce. Ahoj Karlíku. Jedeme podle. A zatímco se Karlíček vzdaloval, ostatní pokračovali pořádným stoupákem. Odměnou jim byl krásný kus To je přírody. úplně jiná krajina. Je to tak. Mám vás taky zepředu. Já furt vypadám jak pitomec. No ne, tak. Jo. Ale podívejte se, to je krása. Je to ráj. Příroda, to je chrám. Profesore, počkejte, postujte mi. Nádherný. Dobytí severního pólu. To je dolů.
A zase výstupeček. To není vidět, ale je to teda pěkný padák. Profesor zkušeně. A já to vypnu a musí hůlky taky. Tak turbíčku, právě 30. Zrovna tady na té rovince podél řeky, viď? To takhle vyšlo. No, zase krásná cesta. Prostě jenom divočina, příroda, posázavý, nádhera. Klesáme k řece. Teď mi chlapci zmizeli. Tady před chvílí šli, jsme v obci Poříčko. Už nemáme pití. No. Český Šternberg. Jsme v Poříčku. 4,5 zastávka a tam máme nocleh. Tak jdete, kocháte se a ona na vás vykoukne cedulka. Je zde. Závěrečný úsek první etapy českým Šternberkem byl sice krásný, ale bez vody a s celodenním putováním v nohách poněkud dlouhotrvající. A jsme zde, náš pansion. Po 35 kilometrech stanuli naši hrdinové v cíli první etapy. Původně zamýšlený nocleh v kempu byl na poslední chvíli změněn na penzion z důvodů nízkých ranních teplot a přízemních mrazíků. Penzion byl skvělá volba. A nyní se již nacházíme na brutální zívací afterparty. Tak, je nám zima. Platíme. Jsme si vzali nějaké pivo a vezmeme si ho na pokoj. Děkuji, že jste se mnou a našimi poutníky doputovali až na konec prvního dne a nezapomeňte dát odběr našeho kanálu, ať nezmeškáte pokračování. Dobrou noc, vaše Dádinka.